Tomáši, blahopřeju ke dvěma kanadským bodům proti Rusku. Jaký to byl zápas ve vyprodané O2 areně, super kulisa, všechno jste si museli náravně užít. Jo, tak bylo to paráda, bylo super, že přišel vlastně celý barák a lidi fandili, že myslím, že super atmosféra. Národní tým poprvé v sezóně vyhrál, hnedka to bylo proti Rusům ve vyprodaných halách. Jaký máš z toho pocit? Tak já jsem strašně moc rád, že jsem tady u toho byl, že jsme vyhráli a byly to kvalitní dva zápasy s Rusákama a jsem rád, že jsme vyhráli. Ty jsi byl přitom nejprve náhradníkem, byl si povolán dodatečně, ale když se podívám na tvůj ice time, tak trenér tě hodně vytěžoval, to tě muselo taky potěšit. Tak samozřejmě jsem byl určitě milé potěšen, že mě pan Družička ještě pozval do repre a já si myslím, že ten čas na ledě jsme měli všichni stejně, takže asi tak, no, nebo to, že by nás všechny někoho vytěžoval víc, méně, myslím, že se snažil stříhat všechny čtyři pětky a takže jsme si všichni zahráli. Půjdeme-li po stopách toho dnešního utkání, vlastně po tvé nahrávce Michal Vondrka otevřel skóre, byla to situace 2-2 na jednoho, přemýšlel si ostřel nebo si hnedka věděl, že mu budeš nahrávat? Tak tam koukej mi nahrával, ten puk se nějak zvedal, tak jsem to chytil do ruky a viděl jsem Vondrce najetý, tak jsem to jenom dál a vlastně jsme jeli 2-1 a kdy jejich obránce se vystáhnul ke mně a Vondrc to udělal výborně, trefil krásně mingle. A pak přišel tvůj gol na 2-0, cíleně, že jsi to tam nějakým způsobem narval, nebo jakoby viděl jsi ten puk, protože to vypadalo, že ta situace byla hodně nepřehledná před tou bránou. Tak tam to Ondřej Roman zatáhl po lej straně a já jsem se snažil jen dostat před bránu. Rusáci mě moc nevěděl, jak jsem se snažil tam předně dostat a Ondřej tam hodil dobře a já jsem se snažil jen tečovat do brány, co se mi podařilo a dostal druhý gol. I tak Rusko dokázalo srovnat na 2-2, byla to nejtěžší chvíle v zápase a klíčový pak byl gol teda na 3-2, že jste vlastně ustále v utkání vedli? Tak klíčový to určitě bylo, že jsme vedli, ale Rusáci jste přijeli s mladým týmem, ale hráli výborně. Je vidět, že tam mají další generace, který skvěle hrajou, takže náročný zápasy. Jak si zápas užíval po té fanouškovské stránce, hlavně v závěru, kdy tribuny tleskaly, skákaly a mexické vlny a tak všechno, 17 000 diváků? Tak já jsem trošku na to zvyklý z Pardubic, kde chodí hodně fanoušků, ale samozřejmě tady bylo ještě jednou tolik, takže o to větší atmosféra byla a myslím, to bylo super. Právě ta účast v reprezentaci třeba i zvyšuje tvoje sebevědomí pro extraligu, protože ty boduješ prakticky v každém utkání, když se podíváme na ty poslední zápasy. Tak sebevědomí to určitě trošku zvedne, ale chci zůstat při zemi a chci makat dál a doufám, že v Pardubicích budu dělat body dál a doufám, že v play-off dojdem co nejdál.